tě prostě... Čas couvnu. Jo, já mám vlastně ten. Tak, couvačka. A jedem. A zkusíme to. On prostě se nechce... Jo, on se prostě nechce převrátit, on jak kdyby, já nevím. Prostě... Já bych ho potřeboval chytit... Takhle a cuknout. Jenomže jako když... Jakoby dolů. Jako já tě můžu chytit maximálně tady za ten podvozek a... Ještě já to zkusím takhle. Pojď. Ne. To se u... To ty jsi uvolnil nebo to samo? Já jsem dal motor, jenom jako plyn. Jo, a ty máš to, ne? Zadrhnutý motor. No jasně, no. Tak, tak to zkusíme teda znovu. Ček. Tak, a jedem. No, skvěle. Tak tě převrať znovu. Ach jo. Budeme dělat kutululu. Ještě necouvej. Ta necouvej, nejď dopředu, ale tak. Jarko, to bys mohla klipnout jakože. Záchrana mise, no. A brzo jsem ho uvolnil. No teď si najít jakoby víc k tomu lesí, k tomu stromečku tam. Čekaj, já tě chytnu. Tě chytnu. Tady, ne, tady ne. Tady ne, tady tě potřebuju chytit. Tak. A jedem. Pojď. On... Jeď! Ona jak je to z kopce, tak... Ona jak je to z kopce, tak je to furt bude kulat, no. Drž. Jo, je to tam. Ej. Sice se zase čtyřikrát převrátil přes střechu, ale nevadí. Seš na kolech. Tyhle, tam by se teďka hodila ta hudba. Rollin. Jo, no. Ona si založila další účet, kde dělá další dluhy. Hej, to je asi nemocný člověk. To je nemocný člověk tady toto. Tak počkej, ty máš svoje kargo. Už máš dvě, já, nebo jo, jedno? Jo, dvě. Já jsem naložen, já jsem plně naložen. Já to teď jedu vyložit. Kotva. No Crysis, ne, ty ještě žiješ, jo. Patamat Vaxi, to je dobrý název. Tak, pojď. Tak, běžám. Covej, tak. Pohodě. A jedem. Šup, super, protože to skladiště je kde? Tam, takže musím jít tudma, že? Ne, dole, jo. Jo, doprava musím jít. Sorry, já se tě vůbec nedotýkám, jako by... Víš jak, jako já se neví, já jsem jel kolem tebe, ale stejně tě to jakoby detekovalo, jasně, že no. Se tě dotýkám. Pohodě. Crysis byl rychlejší. Jo, tak jde vidět, že tu je aspoň a že kouká. Tak, zabalit náklad. Hlavně to zkus zase se nepřevrátit, jo? Tak, ok. Ale tady je taky nějaký úkol, nebo co je tady? Jo, to je závod. To je závod, ten teďka dělat nebudem. Ty závody, to je taky dobrá. Dobrá vyjebavka. Pracovní internet je celkem jako ble, no to se ani nedivím. Já u toho stříhám video, ty stříháš? A co stříháš, prosím tě? Ty natáčíš, nebo jaké video? Jsi zdal taky na YouTube kariéru, nebo co? Spíš půjde pro někoho, si myslím. Ne. Nepřevrátil se. Jo, ale kámo, já jsem stál na místě a on se začal převracet z ničeho nic, ne? Tak počkej, tak já nebudu nakládat ten druhej teda. Proč? Nalož, normálně v klidu to nalož. Jo. A... Hej, já jsem stál na místě a on se převrátil sám od sebe. Jo, kanemu děláš videa.
To je fajn, no, počkej se tady. Jsem prostě stál, ne, jakoby, že jsem tam to a on prostě se, asi bahno, jak se pode mnou propadlo bahno, tak... Tak se mi to převrátilo, no. Tak. Zabalit cargo. Ach jo. Ach jo. A ty jsi kde, prosím tě? Jel jsem k tomu skladišti, do té továrny jsem tam jel po té cestě. Normálně zpátky couvní, jakoby vějí kopeček a dej se doprava. Jo. Tak počkej, tak já to vezmu normálně rovně. Já to vyložím a dojedu pro tebe. Jo, jo. Bude asi jednodušší. Však se podívej klidně na ten klip, že jsem se zastavil. Mm-hmm. A však ty stejně pojedeš kolem mě, tak jak pojedeš kolem mě, tak mě chytneš. Já jsem zastavil, no a on, jak se pode mnou propadl bahno, tak se převrátil na bok, no. Tak já si tady aspoň zprasím to další linecké. Takže to mám vzít... Věk nahoru do kopce a doprava. No já jsem to vzal dolů. Já to vezmu spodkem. A to je zbytečně dlouho, no tak jo, no, ale takhle jsi mě mohl zjet kolem. Já jsem právě že myslel, že to tam... Ty vole, ty... Otočím právě, že pojedu dolů a tam to pak švihnu doleva. No, tak sice zbytečně se budeš vracet, takhle jsi to mohl jet kolem mě, ale v pohodě. Nevadí. Ach jo, no, to se randa u toho snowrunnera. Ale paradoxně, když to hraje u sebe, jako ten svůj save, tak tam jsem se tak často nepřevracel. Jako občas jo, ale... Ale ne tolik. Hmm? Aspoň se nedá na stream, aspoň jsou klipy. Jo. A mám teda k tobě přijet naložený. Radši ne. Běž to, když už jo. Tak to vylož. Radši ne, bo se převrátíš taky a s tím, vyžák. A co jinak Crysis, Miss a Mrs. Zarylovi? Žijou ještě? Zaryl se tu dlouho neukázal, no? Jo, no. To je schovaný nějaký terénní valník, jo? Tak, roťák už je na místě. Raz, dva. Tak. A teď prosím vysvobodit. Mhm. Když tak mi zařve, až budu na té odbočce u tebe, jo? Dobře, no. Tak si tam dej waypoint, ne? No, taky možnost. Jo, jste volali, jo. 14 dní zpátky, jo. To je sranda pohled z kabiny v převráceném traku. Tak co, jsi tu? Jo. Už jsem na tom směru. Tak jeď. A záchrana jede. No ty jsem zachránil a tebe a tak ty mě. Budem si kvít teďka. Takže jak tebe mám chytit? Bacha, pomalu. Za bok. Snad ten strom tady nebude dělat problémy. Normálně mě chyť jakoby za ten podvozek. Co blbneš? To je debil! Tak mám přijet čtyřkolkou. Já se do ní portnu. Počkej, už jsi tam portnul? Ne, neportnul. Ne. To je vůl. Projede ten khan tím bahnem. No, snad je uvidíme, zkouším to. Říkám, Crysis, si nekomentuj to, jo? To je debil. To není možné.
To není možné, vole. On mě jde zachránit a převratí se taky, vole. A to není daleko od toho. Kde mám Kána? Jo, Kán je tady. Já se portnu. Ach jo. Tak, kudy musím je? Počkej, ty ses... Já jsem se vrátil. Jo. A zkusím tam dojet. Si dělám waypointy, kam musím. Jak je ten, hej, tenhle úkol je fakt prokletý. Tenhle úkol je vážně prokletý. Jedu dobře? Jedu dobře. Ach jo. Takhle. Tyjo, já když jsem to dělal sám tady ten úkol, tak jsem to zvládl úplně na pohodu, já jsem za chviličku jsem to měl hotové. Ach jo. Ach jo, to není možné toto. A najednou klipy může. Ne, tak ona to tak robí, že jo, tak třeba měla hovor no, předtím nebo něco. Hej, to je. A dojde zítra Terko i Boris, nevíš? Tak fajn, tak se ukaž Kháne, jak to dokážeš projet tady to bahno. Musíme teď. Jo, nahoru. Zapnem diferenciál a jedem. No, hej, to jede úplně na pohodu. Asi po vyplatě si tady ten, tady to DLCčko s tím Khanem koupím taky, protože to vypadá jako celkem pěkné terénní autíčko. Tak, jeď, hop. Ano, to přidává i nějaké mapy, ten season, to co si koupil, tady to DLCčko. To nevím. Netuším, ale je nemocný, tak asi bude doma. Nice. Jo, jak nic, to úplně projíždím to bahno s tím. Úplně na pohodu. Úplně na cajk. Tak, pojď. No tak, už to bude. Ještě kousek. A jsme tam. Tak, super. A jedem se vysvobodit. Pošlu ti jednu zprávu od té dané klientky. OK, jako na Messenger? Nebo sem do chatu? Tak, proč se zasekáváš? Ježiši, to jsou zprávy. Prosím help, máte už... Počkej. Prosím help, máte tam už dva balíky, prosím odbavte je ještě dnes. Jsem v šílené situaci, plus help a další jsou na cestě, prosím. Tak nějaký rychle. Vem, děkuji. What the fuck? Jako to jsou poznámky, jako to jsou zprávy v poznámkách, nebo odkud to je? Tady, jo. Upřímně, o co vám jde? Dříve šlo vše bez problému, najednou toto, asi jste si to nepřečetla dobře. Psala jsem, že jsem byla na poště a dozvěděla jsem se, že mnoho lidí jsou v pořádku a já najednou se mám prokazovat. Tak o co tu kruci jde? Ok, pokud nechcete rozumět, půjdu na policii nahlásit trestný čin krádeže na 10 000, protože to bylo 4 až 5 napěchovaných krabic, vašich krabic, to psala ona do mailu. A proč tam jsou, jako to tak, jak to psala, tak to skopírovala, že tam jsou ty pomlčky a čárky a podtržítka a to všechno. Moment. Jako to vám tak psala, toto jako, to je komunikace jakoby s Bonprixem, nebo přesně tak to napsala. Celé to, co jste teďka poslala, tak to je její mail, jo? I to plusko tam, jo? Ano, ty vole, tak co to je?
Prý, o co vám jde, dříve šlo vše bez problému, najednou toto. Asi jste si to nepřečetla dobře, psala jsem. Či a co, kdo si to nepřečetl dobře, nebo co? Že mnoho lidí vrací Bonprixu a nadávají k tomu jmén, a nedávají k tomu jména. Takže všichni ostatní jsou v pořádku. Zvláštní. To je něco, jak tady Kovis psal s generátorem náhodných slov. Kovis se nějak odmlčel, že? Se naštval asi. Jo no. Nebo už mu došlo, nebo zase hraje. Tak, fajn. Tak, pokus o vysvobození. Já už tam taky skoro budu. Tak, fajn. A jsme tady. Tak, navíjak, počkej, nemám ho upevněný dobře. Tady ho chci upevnit. Ej. Tak, takhle. Takhle, a jdem. Ježiši, pamnul si Kovise. Dobrý, počkej, až postoupíš o tom, co se týče, tak to je jedno, jestli ti to nepomůže. Ne, já ho ten kan je asi na to moc lehký. Já už tam jedu. To asi nedám. To asi nedám. Vydrž, prťka. Jsem moc z toho lehký. Kovisi. No, pojď, to dáš. A jdem. Hop. Ne. No, hlavně se nepřevrať, Kane, taky. Já tady stojím jenom na šikmé ploši. Jo, tady je to celkem dost příkré, no, tak je to takové... Na houby. Tak ani takhle to nepůjde. Asi ani takhle to nepůjde. To odpovídá na naše maily. Ona vracela 3 prdele balíčku, polovina se nezaevidovala a my po ní potřebujeme info, co vracela. Kdy podat si číslo a tedy z nějaké objednávky. No a její reakce po několika dotazech zda nám to konečně sdělí, napsala toto. No nic, no, tak asi si to budeš muset odvést sám, protože kde seš? Já už jsem u tebe. No ty už jsi tady. Či ty jdeš zezadu nebo zepředu? Tak, neudělat stejnou chybu. No. Tak. Tak pojď. No tak je chytní, ne? Zapnout motor u přívěsu s naviják. Ne, to je ten můj, jakoby, ale stejně ho nezapneš, když mám. No tak co vej. Pojď. No. Já když dám kot. No. Tak tahej navíjak a couvej zároveň. Počkej, já bych se nepřevrátil. Ty chceš zapřel ženy, tak se nepřevrátíš, myslím. Co děláš? Jo, jedeš víc na stranu. Potřeba jsem si vědět, ať nejedu k tomu, no. A ještě když tak, no ježišmar. No, HF na streamu u slečny a dámy, pak je tu asi tak... To tak říct, že odešel Karel Svoboda. Maria. No. Vole, ty kotvy jako mi nepomůžou. Ne. Tak povol kotvy. Jakoby schovej je, zapřáhni mě a tahej a jakoby couvej a tahej zároveň. No. A couvej. Pojď, už to bude, ještě kousek. No, tahej. Počká se, že právě jsem tady ostrom asi. A co, váčka, rozejch se, hop, škubni. No, ještě trochu, ono se zakrýt. Na. Ach jo, no nic, no, tak to bude jednodušší takhle.
Ach jo, počkej, já tě zkusím, seš tam v tom ještě? Jo, jsem v tom, jsem počkej, já tě zkusím. Jo, přes Kána, jo, mě jdeš zkusit. Ach jo, počkej, musím blíž. To je cesta tohle. Ach, tak jo, no. To jsme si vybrali cestu, no. Já se to vymyslí na slovo roťák. Jo, aha. To je asi taky moc těžké. Ach jo. Tak pojď. No jo, nedivím se, že se to převrátilo tady o to, že... Počkej, počkej. Co? Před koukou to úplně cuklo, jako docela dobře. Já vím. Hej, proč to povoluješ ten naviják? Aby jsi trošku odjel. Ty vole, já schválně jdu blíž a já se potřebuju takhle a rozjet se. Kubnout s kým, víš, ale očividně to asi nejde, no. Tak. Hle. Blíž a jedem. A co bačka? Ani hovno. Ne, ty se, jak jsi v té djuře, víš, jak tam jsi v příkopu. Jasně, no. A to prostě... Se to příčí. Kánem to neto, no. Kánem to... Tak to necháme. No, jebat, hele, tak to vodě, já jdu na nějaký jiný úkol, protože já to zkusím dodělat. Jo, dodělej to a já půjdu, já nevím, na který úkol třeba. Ale tady je tu nějaký úkol, který, hele, místní zábava, to je závod, že? Ta místní zábava, myslím. Už no nevím, jo, Terka zase klipuje. Už nevím, co říct. Co ta místní zábava tady, to je, proč ten úkol tady nevidím? A to bude asi závod, že ten místní zábava, ta místní zábava. Hele, já pojedu na to vysoušení. Budeš potřebovat toho Kána, počkej, toho Kána si, ale vrať si ho když tak, jo, já se portnu do garáže. A vrať si ho taky do garáže. Tak, a já si tady dám. International mám kde? Přijde mám toho International? Kam jsi? Jo, toho Kána ještě si odvíz teda. What the f? Jo, on je venku. Jo, co dělá venku? Jo, chci do garáže schovat. Tak. A jedem na vysoušení. A jedeme udělat misi vysoušení. Takže nevím, no, tak tam asi, hele, tak ten... Tak až tam dojedeš na ty náhradní díly, tak je, nevím, no, jak to udělat, aby ses tam abys to naložil a nepřevrátil se, bo tam jak je ten příkop, tak tam se budeš převracet furt, že jo, tam jak najedeš, tak je to v tu ránu tě to převáží. Tak to je z druhé cesty, no. Spíš no, ale musíš pro ten náklad dojet, že? No jasně. Tak ono vlastně, jak máš to rameno, tak to půjde, jakože postavíš se tam, kde jakoby to je rovné a přitáhneš si to náklad tím jeřabem, že tam nemusíš. Jo. Teďko jde to vzít nejjednodušený, nejrychleji. Tak a já jedu. Ten začátek ty věty. Roťák tahá za to rád, tak kdyby si to určitě... Tak si to určitě nezahraju to, co jsem si, že to bude. Čili schválně, co vymyslím na slovo Roťa. Čili jakože Roťák tahá za to rád, myslíš ten začátek té věty, nebo co? Tak fajn. Ahoj, nazdar Natalko. Je, Natalka přišla, aspoň na hodinu přišla. Rytlixi, máš tady Milenku? No, no. A jo? Roťák rád tahá, no. A teď záleží za co. Jak na hodinu? No, protože za hodinu končím. Tak proto na hodinu. Teda, jestli máš v plánu odejít dřív, to nevím, ale... Víš jak, já ještě dneska jdu, musím hodit bobek, hned jsem tu, jasně, tu kabel. Jelikož já ještě dneska jdu na noční, víš, na ty. Takže jdu ještě dneska do roboty. Co?
za co roťák tahá za nitky a pak už se těším, až to bude fungovat. A pak je kapitola 5 a pak je tu ten, kdo je to zdarma, tak to se mi ve Skandinávii a pak co? O, budíš světlo. Bůh řekl, budíš světlo a je světlo. Přesně. Tak, fajn. Děkuji, řekni, počkej. Jo, drží. Děkuji, řeknu, jak to šlo pak. A pak už jen GTA Online, cože se to dá nula, zase odkus. Okus to originál autorádio ostřikovače světlometu. Aut je to s cukrem, nebo jak nám slíbený k dispozici. Hej, ty fakt jako jedeš stylem, že prostě co tě napadne slovo, tak to tam napíšeš. A nebo píšeš na mobilu a vždycky napíšeš třeba první písmenko a co ti tam hodí, nebo nějakou klikáš na klavesnici, autokorekce ti to opravuje, ne? Ne, on vždycky napíše slovo a pak mu z nabídky, ne, jak máš nad klavesnici. Jo, ty to, co má iPhone, co mají ty. Androidy, že tam klikáš na ty slova. Jo. Určitě, no. A předvolba těch věd, nebo co to, jak se toto... Jo. OK, počkej, kde je to vysoušit, to je chybějící přívěs úkol a to je... Čiže tenhle úkol je přijmutý nebo není? Tak... Jo, ten je přijmutý. Fajn, takže teď to vysoušení to bylo vedle, že? Kurva, už jsem si to jen ten youtuber a pak je to v klidu a pohody klidu, ale musím... To je jedno, co dáte za pravdu. Gratuluji a přeji hodně štěstí v poho, ale to se taky počítal. Jak se máš vůbec? Ale jo, jde to. Mohlo by to být lepší, ale jde to. Či kde je to vysoké? Jde to, ale dře to. Jo, naš to naštěstí ne. Když už to jde, tak to nedře, hezky to klouže. Ale jo, hele, bylo by to lepší, kdyby byla nějaká dovolena nebo něco. A kdyby bylo víc peněz. Tak, OK. Tak, kde ty čerpadla jsou? Tady je jedno. Ježiš, oni jsou takhle po celé mapě? No tak to mi ho vyndej. No nic, tak jedem, ale kudy? Kudy to bude nejlepší? No. Asi to objedu a pojedu tady z téhle strany. To bude nejlepší. Zkusím vybírat jen podstatný jména. Jo, takže to píšeš tak, jak ti říkám, že, jak jsme říkali, že si to klikáš, že napíšeš první slovo a pak klikáš na to, co ti tam hází ty návrhy těch slov, že? Tak, jo. Tak, jedeme objevit hezký čerpadla. Já bych to vlastně mohl obchcat potom tím, že se portnu do garáže a tím pádem nemusím jet zpátky přes celou mapu. Mazané. Jo no. Terka tě na streamu pouštěla Slim Flip pouzdro na mobilní verzi pro Windows XP Vista, Windows XP, Windows a pak... Jo, mu to furt píše Windows, tak to... go a pak už jen GTA 4 nejlepší fyziku, chemii a biologii, to je pičovina z modrela. Z modala, pičovina. Androidáci to mají úplně hloupé. Android, no. Tak, pomaličku po lehoučku. Tady to takhle hezky přeskáčem všechno. A jedem. Akorát to nejsou jenom podstatná jména, kamaráde, to co si teď vybral. Máš tam spojky, předložky. Tak, fajn. No, já to tady vyhnu teda jinudy asi teda. Co už máš naloženo? Tady doleva. Ne, už se tam dostávám pomalu. A přemýšlím, kudy se tam dostat nejlépe.
bych no. Musel zajíždět tam jak hovado. No to kolikrát nejde, no tam se dostat nějak. Nějak rozumně, že fakt musíš jet po těch. Hmm. A ono se to zdá jako, že to je daleko, no. Jako říkám, no, na mapě to vypadá, že to je strašně daleko, ale no v podstatě to... Je to kousek. Je to v podstatě kousek, no jakoby. Je to daleko, ale zároveň je to i kousek. Tak jo. Kde je to čerpadlo? Tady. Já už vlastně teoreticky už můžu teď, že? Takhle nějak jako... Crazy si pouč nás. Víš, jak se říká uživateli Apple? Nevím, štrudl? Tak, tak fajn. Tak to zkusíme projet tudma. A schválně Ritlixy, Crazysy. Víš, co znamená zkrátka u těch iPhoneů SE? Máš iPhone 6 SE a takový. Tak to by mě taky zajímalo, co to znamená, jako... Jaký vtip to znamená. Tak pojď, tahej, to vyjedeš, pojď, to projedeš. Já ti věřím. Další, tak o to se chytíme. No, no zkus schválně hádat, Crazysy. Nevím, jaký problém s Applem. Nějaký problém s Applem? No, někteří asi jo. Ale já mám iPhone taky, takže jako já v pohodě. Já rád kopu do všeho, co dá. Tak, tady se chytíme a jeď. Objedem ten pařez. Ale napovím ti, Crysisi, že to má hodně co dočinění s tou cenovkou. Strašně, nebo já jim... No, na E, co může být na E, něco jako... Expensive, něco jako... So expensive, ne? To Ečko je zrovna Edition. Aha. Tam jde spíš o to Esko. Aha. Že to bude něco ve stylu sračka edition. Ne, socka edition. Jo, socka. Protože to je levný, že jo. Tak, aha, to já nevím. Tak, já jsem, se tady nepřevrátí. Já jsem SEčko nikdy neměl, takže nevím. Jo, ne. Udělám to tak, že se vrátím do garáže a tím pádem to takhle obchčiju krásně. A můžu jít k dalšímu čerpadlu. Takže kudy? Hele, dá se tu projet tudma, jo, dá se tu projet tudma, takže takhle naokolo, okej. Tak, a jdeme na to. Ne, nepoužívám ho, tak s tím problém nemám. Všichni máme rádi jablíčka, jsem zde special edition LZ... LZL? Ježišu, jo. No, zase Kovy se začal psát bez toho, bez samohlásek. To nevím. Jak je the burden, jak se mse, mše. A tak. Tak, pojď. Tak, okej. Projedeme tudma, dobrý den, tak. Krásná práce. To je tak krásný. Až budou gumy do bahna, tak to bude, tak tím budu projíždět úplně jak nic. Už. Tak pojď. Šlapni na to. Jo no. Fajné. Tak, ej! Tak, teď to bude prča s tím velkým. Tím nejzávanější. Takové, hoď sdílko a já to dám na stream, ať vidíme, co tam děláš. No, máš? Sdílko máš furt de facto. Jo, je tam zapnuté, já nevím na to. Počkej, já tady dojedu. Ono by se to zase kousalo, že? Takže no to... Proto to tam nedávám, bo by se to sekalo.
UEEOUIO. Tak Crysis to vzal opačně, vole, ten zase. Ten píše jenom souhlasky. A samohlasky. Tá. Kotvu spustit, opravit. Tak. Tak počkej, já musím jít tudma někde. Tudma někudy musím. Tak. Jak se tam dá dostat nejlépe? Asi tady, jo. Takhle. Počkej, a tady je aj auto? Tady je aj auto utopené. Tak, jedem. Jo, to je ten utopený nákladák, ne? Ta mise, nebo co to je? Mhm. To poznám, až tam dojedu. Tak, přitáhni se. Tady pak. Tak, no tak, šup, šup, šup. Přitáhnu se o ten, si pomůžu si tady tím nakladákem. To přitáhnu. Tak. Utopený nakladák, jasně. Tak, šup. Jo, tady to se jdu dolů vlastně. Na. Zase drž se. Dob! Zase ses převrátil? Ale jsem blíž tentok. Jak blíž? No, nejsme už v té sračce. Jako, a ty už máš naloženo? No, měl jsem, no. Jo, ale měl jsi, jako, už jsi to naložil. Je to naložený. No teď ne, když ses převrátil. Ne. A to bys mě teoreticky dokázal, ty si myslím, jako. S tou tvojí šestikolkou. Nebo osmikolkou. To je slabé, počkej, kde seš? No, jsem u toho útesu tam. Jo, jsem zase na tom samém místě. Na ne, tom... nejsem právě. Jo, seš, tam na tom samém místě, kde seš teď převrácený, tak tam jsem tě přece vysvobozoval, ne? Poprvé. A jo, ne. Jo. No tak tady to půjde. Tady to víme. Jo, ale já jsem tě tam tahal s nakladákem, ne se čtyřkolkou. No, tak počkám. Já jsem tady teďka v tom, já jsem tady v bažině zahrabaný, takže... Ach jo... Nebo si portní... Se kánem se zkus vytáhnout. To nebude. Kán je slabý. My to už zkoušeli, že? No, tak když tě nevytáhne Khan, tak tě nevytáhnu ani já s tím rezvaním. To bych si musel zajít pro toho Internationala a tím Internationalem tě. Tak. A já... A nebo se na to vyprdni a dodělej to potom mimo stream, jako někdy potom, jakože solo. Ale tady se můžu zkusit vyprostit, ještě tady mám Chevrolet a Kodiaka nebo Fleetstar. Fleetstara, no tak to můžeš zkusit, no. A co je silnější z těch dvou, nevíš? Netuším vůbec, ale no, tady to má Kodiakem, s Kodiakem nemám zkušenosti, takže nevím. Je, Kovisovi se do chatu vysypal čaj. Ježiš, ono tady to nemá náhon, ale... No takže to musí být po cestě jako opice. Tak počkej, tak víš co? Já ti dám, vydrž tam, já ti půjčím... Toho Fleetstara. Ne, toho, jo, ne Fleetstara, ale... Jo, něco svýho. International já ti půjčím. Jo. Tak já si ho zaparku, se. Tak, šimáč tady. Opa. Tady mám i lepší gumy, takže by ti to možná mohlo. Jo.
Tak počkej. Tak, já až budu moc. Taky mapa. Tak, můžeš. Jo. Ok. Jo, mapu se zas musím nastavit. Kudy je? Au. Jeee. Yeah. Jsem si zničil auto, dobře. Tak. Lepší. Spraveno. Tak, valím. A k farmě teďka musím ještě čerpadlo. Čerpadlo u farmy a budeme mi splnit další úkol. Aspoň jeden. Klouže to. Tak. Mapa nastavená. Hele, Kovis, nechceš si ten čaj pozbírat? Zase chčí je. Tak mám přetočit, nebo to jde změnit nemá... počasí? Ne, počasí nejde, jenom čas. Jo. Tak jo. Překladkovi se nevím, co napsat, takže zatím mlčím. Jsi to dala do překladače, jo? Však pojď, jako viskou nemusíš psát, když nevíš co. Ježíš, já jsem na něco zapomněl, já mám něco v ledničce, tedy respektive v mražáku a tak ono to snad nezmrzne úplně za ty dvě hodiny, za ty tři. Pití nebo co? Jo, pití jsem si tam dal, víš, tak jako to jestli... Dvě hočky vůbec. Litr a půlka. Jo. To by nemělo zmrznout. No. Černý čaj nejlepší. Ano, souhlasím, crazy. Kudy se tam dostanu? Jo, tudma se tam dostanu. Tak jedem. Já mám rád jasminovou rýži. Hej, já normálně jasminovou rýži mám radši než normální parboiletku. To a když už čaje, tak jako černé jako všeobecně a pak nějaký ty lojdy. Jsou kurva dobrý. Nejlepší je tatranský čaj. Ano. 22 kokos. Sice slabý, ale dobrý. Nepiju nic jiného. Jakože nepiješ nic jiného než tatranský čaj nebo ten? Tak, jupí, úkol, splněn. Dva, dobře či to driftuje to tvoje? Kurva, driftéři! Zajebalíště. No já zkusím ten utopený offroad tady udělat, možná se mi to povede. Tatransky ti v práci neprojde, ale projde, prosím tě. Nesmíš být blbej a musíš si to nalít třeba do placatky. A říct, no to víte pane, to je moje medicína, jako potřebuji, beru léky teďka. No, rychlá univerzální medicína. No. Ne, to je jenom čaj, to je čaj ze Slovenska, slovenský čaj. Stater. Jo. A no, dáte mi ochutnat, mě taky tak trošku bolí. A pak se tam budete válet pod stolem jak dvě dogy. Tak, ok, utopený offroad, no tak jeď. Pojď, to dáš. To dojedeš. Abych to ale nejdřív musel, počkej, kde je to ještě? Utopený offroad, utopený nakladák. Utopený ztracená cisterna. Utopený offroad. A kde je ta další část? Rovnou Natálko odpovím, ano, je v práci. Chybějící přívěs. Ztracená. Utopený těžký nákladák. Bezpečáka na proze. A počkej, cože ty děláš, Crazy, si za work? Mě to možná už vypadlo. No, dřív dělal policajta. No to vím. Ale díky zdravotním problémům toho musel nechat. Já chci ten úkol aspoň. No tak ne.
To mě dneska od policajtu došel krásný e-mail, ty vole, mě velice potěšili. Kreténi. Že jak jsem ke konci roku přišel o to zadní kolo, že jo? Tak mi dneska přišlo do datovky. No? Budete svědčit k soudu. Jo. Dobře. Tak jsem asi dojel. Zapadl jsem a... Tak odsud se asi nevyhrabu. Jasně no. Hele Crysis, ty seš chytrej na tady to. Počkej, já se lognu do té datové schránky. Jestli bys mi to mohl laicky přeložit, jo. Jedu nebo hýbe se to, nebo se to nehýbe? Hýbe se to, nebo se to nehýbe? Tak. Chcem najít login. Telna. Máme třikrát týdně bezpečáka na provoze, dává foukat. Ex-policajt. Svářeč, je to určitě špion. Je to špion. Jo, hýbu se, už budu skoro u toho úkolu, už tam skoro budu. Hej, já jsem se fakt to... Ne, já jenom potřebu Crysis, abys mi přeložil jako, nebo se tě potřebuji zeptat jako... příloha, bum, tak, kde to je? No, tak. Aby mohlo být o vašich případných nárocích procesně rozhodnuto, sdělte soudu konkrétně peněžní částku, s níž se připojujete k trestnímu řízení s nárokem na náhradu škody. To a tento nárok dokladujte příslušnými písemnými materiály, faktury, účty, stvrzenky a podobně. Co na to nechápeš? No ne, že když mě čornu zadní kolo, tak si mám vyhledat jako ty věci, co potřebuju, abych to měl komplet. No nejlíp jakoby cenu toho kola a... Ty vole, to už nenajdu. To už se neprodává, to je x let starý model tohle. Tak nevím pak. Ne, jestli si právě, že můžu najít jakože nový, jako komponenty a prostě voskenovat to. A nebo jestli chtějí prostě hodnotu tady toho konkrétně. Protože no, jako nějaký, tady to fakt jako... Kriminalista a mozek je doslova protiklad. No, crazy si, jak já jsem měl prosinci, v listopadu jsem jel do Prahy, že jo, musel jsem jet na prohlídku baráku. Bytu prostě. No, ukradli mu kolo, ale jenom no, jedno kolo, ne celé jízdní kolo, ale jenom jedno kolo prostě. No, jak já ráno prostě jezdím z domova na vlakáč kolem, no tak jsem ho tam prostě měl zamčený, samozřejmě jsou tam kamery, že jo. Tak jsem přijel jako domů kolem 8 asi. No a přijdu a prostě zadní kolo nic jako neexistovalo. Nechá mi prostě celý rám, přední kolo a to jako čus, no. To chceš, no. No. Mě třeba propíchli kolo, ale kolo na autě určitě, že? Protože jsou to závisky, protože ti někdo zavidí auto, no, tak. To je třeba... Já potřebuji Crysis vědět, jestli to myslí jako tady to kolo, co stálo, jako ty komponenty přesně, nebo si mám najít nějaký. Protože já pochybuju, že bych to takhle jako dokázal ještě někde vygooglit, ty vole. Ale já musím zaklepat, že já fakt jako se jenom děsím toho, že mi někdo něco zrobí s autem, víš, jak jako nějaká zavistivá svině. Naštěstí zatím ještě všechno v klidu. Ale já bych třeba, to je to, co bych se bál, mít nějaké jako fakt auto za několik milionů, protože nějaká závistivá svině ti ho poškrábe, říkáš, rozbije okýnko, cokoliv, že jo. Ale tak jako jasné, že když si někdo koupí auto za pár milionů, tak si má pojištění, tak to má pojištění naproti vandalismu, že? Mhm. Tak fajn, hele. Takže to splněno, další úkol jsem teda udělal. A ty teda se tady jedeš jebat tady s kým, jo? Jo. Tak počkej, tak já ti jdu možná vlastně teoreticky aj pomoct, tím můžu počít bandita. Tak. Jo, to ani nezatroubí, jo, jak je to. To ani nezatroubí, jak je to to. Ale mě se tak s tím nepřevrať, jo? Jo.
Hlavně se s tím nepřevrať. Že to má zajímavé ty na... Hej, ty kardany to má... Tak počkej, tak já ti to tady ten odstavec voskenu. Co tam děláš? Přeposílám panu... Ježišmarja. Takže Lukáš... Zdržuje! Máš to tam, Crysis. Když tak mi to odepiš tady, já nemůžu switchovat zase. Ztracená cisterna, no, tak teď. Tak, chytím to za čumak a stáhni to normálně dolů. A co vej? Tak. Dobré, táhne se i náklad furt, tak je to dobré. Nic? Tak naviják, normálně F-kem táhni. Já kdybych byl staknutý. A už je vyložený. No. Jo. Tak a teď to, máš to chycené za bok, nebo až to, he, dobré, už se to nastartovalo. Počkej, něco zkusím. Ne, už se zase zadrhlo. Chyť to za bok, ne za čumak, ale za bok. Nebo počkej, že by? No, tahej. A už zase. Tak já si trošku najdu. Ono, když se to trošku nahne, tak já nastartuju motor a tím jeřábem bych se mohl taky zkusit vysvobodit, víš? No počkej, já něco zkusím. Ne, tak. Nepomůže ti, už jsem to taky zkoušel. Já bych tě nejradši chytil za prdel, ty vole. Proč? Za bok, potřebuji za bok, za ten mezi kolama, jakoby. Ježiš to, jaj, fuj, zasekané. Ach jo. A to se jak stane? Jednoduše, pokud nemáš pojišťováky, tak prostě můžeš najít auto na cihlách. Pošli mi to, když tak... Můžem? Kouknu na to, jo, a není ta hadice, co vede na benzín, někde schovaná, no je pod motorem, takže... Stoj! Dobře, tak ty. A je to naložit, vole. Tak jo. Budu čekat tady radši. Počkej, já přemýšlím, jak tam... Ale uhni, jak se můžu vytočit. Počkej, dobré. Ne! Hej, co to je za auto? Potáhni mě, prosím tě, ještě dopředu. Jo. Ano, ono jak je to úzké, ono je to úzké a vysoké, tak to vůbec nemá žádnou tu, tak to nemá... To prostě nemá stabilitu, no, žádnou. Tome, začumák a stáhni to dolů, jakoby. A nebo to nalož tím internationalem. No tak, tahej, ještě furt tahej, covej, tak, dobře. Ne. Tak, no, dobře jsi to měl, tak a teď. To je na podvozku, takže buď jsme, to jebli my, nebo na mě dovlezl pod auto a udělal říz. Okej, něco zkusím. Tak. Dobré. Tak, opravit jeřáb. Fajn. Tak, co v ní trošku, až se to můžu otočit? Jestli se to půjde otočit. Dobré, jo. Cajk. Fajn, tak. A teď by to snad... už mohlo fungovat, takže takhle tak se ukaž, tak zvedni to, hej, to couvá, jak to? Ručku máš? Jo, mám, ono jak je to na tom bahně, tak aha, dobře. Cake, čup. Kopnu do tebe. Počkej, já to možná... já to možná půjde takhle. Já radši jdu vedle tebe. To tady nemá... To nemá vůbec žádnou stabilitu tady toto. Tak super. A drž mě takhle, drž mě. Zůstaň tam. Tak.
Protože to máš natažený na maximum, že jo? To je taky důvod, si myslím. Tak. Fajn. Tak a ještě ten poslední. Mhm. Tak. Tak přitáhnem si to. Tak co Crysis, vymyslel si z toho něco? Přitáhnem to. Jestli to teda půjde přitáhnout. Šup, nahoru, nahoru, nakladej, nakladej. Zvedni to. Přitáhni to, otočíme. Tak, otočíme pomalu. Tak. Co to je? Tak. Ha, kam se ti to? Radši si to vem, ty vole. Tak, no tak, co to blbne ten náklad, hej? Co s tím, co tomu jebe? Tak. No, takhle to pust. Tak. No, super. No, peciáš. Tak, a teď otázka, zvládne... Opatrně. Já to takhle si jedu z kopečka dolů, hezký, na volnově. Já tě radši budu přidržovat tu. Hej! Co zase to spadlo? Děláš už ze mě kozy. Takže ale počkej, ten náklad, jelikož to je na tvojem saveu a v tvojem autě, tak by to, takže tam, by to tam teoreticky mělo zůstat. Já to je k smíchu tohle. Tak to... Proč to furt padá, ale jako do prdele. Hej, vůbec netuším. Ta hra se ti prostě snaží říct, ne, nebudeš to dělat. Jo, tuhle misi prostě nebudeš hrát. Offline režim, what the fuck. Cos? Jaký offline režim, nebo co? Mi to vyhodil offline režim. Hmm. Fuck. Praha internet. Jo, už. Kromě nás kop. Praha internet, ej, dost! Ach jo. Runner. No. Jo, mám je tady oba dva ve skladišti. Fajn. Ach jo. Záleží, jestli ti to při oddělávání kola něco nepoškodí nebo ne, to bys mohl chodit na... Jo, ale asi teďka docela dost jako víc reportů. Takže tak to blbne u nich. Jako internet, jo, ti blbne? Ne, u nich jakože server. Jakože SnowRunner, nebo... Jo. Takže tak. Počkej, teď jdeme zjistit, jestli to... Hele, je tam něco naložený. Máš zaplý kop? Jo. A je to naložený, vole! Jo, protože to bylo v tvém autě, víš? Takže, PT70K. To je tím, že to bylo na tvojem autě, tím pádem ti to auto tam zůstalo, víš, a kdyby to bylo v mojem autě, tak to zmizí. Takže je lepší, když to máš právě ve svém, nebo kdyby to bylo na tvojem návěsu, prostě jakmile je tam něco, jakmile je to na tvojem vozidle nebo tvojem návěsu, tak to tam zůstane, tak to je v pohodě. Mm-hmm. Pokud poškození jízdního koša. Jasně, takže když mi tam na tom kole nic neudělat, takže si mám normálně prostě vyjet na internetu nějaký stejný díly, ráfek, plášť, duši, kazetu a tohle. Mám si to nechat vytisknout a pak u soudu to předložit, jestli to chápu správně. Jen ve Spojených státech pracuje v nákladní autodopravě 8,9 milionů lidí. Z toho 3,5 milionu lidí jsou řidiči. Co je dost teda. Tak teď opatrně. Tak, fajn. Co teď? Co jsou tu teď za úkoly?